Dobrý den. Jaj. Jaj. Vy jste asi furt... Slyšeli jste... Jo, vy jste slyšeli tu hudbu? Aha. Fuck. Fuck! Every fucking time. Do prdele. To zmrdaný Greenstein. Čau lidi, dneska jsem tady dřív, protože Rob si vymyslel, že budeme ve čtvrtek hrát Bannerlordy. Takže dáme si Bannerlordy. Potom v Zomboidu budeme pokračovat v eventu, je nějaká vojenská skupina zaseknutá někde u nějakého jezera, tak je jedem vysvobodit, včera jsme se k ním nedostali. No a potom bude vycházet další fáze ve WoWku, ve Vanille, v klasiku, Season of Discovery, takže se na to budeme kouknout. Bude i domeček, ano, bude i domeček, bude v Bannerlordu a bude i... v Zomboidu. Tak. Dneska jsem tu dřív minimál 23 minut zpoždění. No jo, no jo, já se snažil. Ale prostě, no. Čára přes rozpočet. Není to tak, že bych se flákal, fakt, věřte mi. Pendluju mezi kamarádama, mezi Frantou, mezi prací, mezi Robem. Hrozný. Tak, to zapínám. Jestli tady koukáte poprvé, tak tohle je... vlastně multiplayer, kde všichni simulujou, co to kurva? Všichni simulujou prostě reálnou bitvu, kde... Počkej, já se musím kouknout, kde jsou moji mlíčňáci. Kdybyste se chtěli připojit do mýho pluku, tak možná tam bude ještě místo. Jako je lepší chodit dřív, než chodím já do těch bitev, tak vám to řeknu. Jo a samozřejmě na Robovém serveru najdete veškeré informace, pravidla, jak se zapojit. Ještě ne. Mlíčňáci tady. Channel switched. Připravte se, tam to mám. Oblíbené Ostrámera severouhorských sledovatelů. Hrajeme za Hordu, za Hordu! Jak za Hordu, když jsme vodří? Herlové. Hordu tady. Za Hordu život položím. To nechci slyšet. Ale... Pape, slyšíme se? Dneska jsem, tak zdravím, dneska jsem přišel teda dřív. Ale přišel, já normálně chodím v 6, já jsem to vůbec neplánoval, domůžte, já doslova dneska hraju jen kvůli tobě. Co? Kvůli... No jako jo. What? No, máš tady... Ale generále, domůžte mě píku do prdele. Aha. Halo, mluvím na celý server, dámy a pánové, čekají nás 3 krásné bitvy, to znamená 3 mapy, začínáme mapou Farmland, extrémně otevřenou, pak uvidíme, co vybereme dál. Good luck, a pak fun, žeru pozdě! Pravidla, kdo je bude porušovat, dostane ban. Konec zvlášení. Pak žeru pozdě! Doslova jsem přišel v moment, co začíná zábava. Kapitán musí být připravený před začátkem hry. No, já jsem připravený. Aha. Já jsem se lognul, 10 vteřin, proklipal jsem si ovládání a jsem máš připravený. Máš tady oddaný vojáky, máš tady oddaný vojáky. 30 minut, když se čeká na Domsna. No co? Je pravda, že na Domsna se čeká celkem dlouho, poslední etapy, že? Jo, no. Ale dneska okay, se čekalo celkem dlouho. Přiznávám. Domsna tady byl první dneska. Moment, dostal jsem prachy. Vendo, děkuji za 40 tisíc, uzdravím nejméně oblíbeného streamera severouherských sledovatelů. Doufám, že se někdy podíváš znova na KK, když už je ten update Herlov. Hele, podívám, určitě jo. Asi je to jasný, no, protože všichni moji kamarádi se tam podívají. Tak asi jako něco zkusíme tam, no. Satanosaurus Johnny, jo, ten to dal včera, ten resub. Tak. Čete, dáme si media share, nějaký songy, který jsou tematický, prosím. Jo, zase bardcore, takový věci. Tak. Tak jo, vojáci, seskupte se u vašeho seržanta. Kapitán dorazil. Dostal jsem od generála vyhubováno, takže dneska budu mnohem lepší kapitán než předtím, budu víc velet a míň bojovat, OK? To je naši plnou důvěru, kapitáne, že tentokrát vyhrajem. Já vím, ale já nemám plnou důvěru generála. Nepak. Naši prostě nakropává jenom ty saláty tady. Aha. My vaříme.
Je pěchota. Ale vy máte nějaký helmičky máme lepší, helmičky, nemáte? No. Už si nám dělali. Wow. Konečně vypadáte jako vojáci. No pojďte mi čas, jdeme k našemu kapitánovi. Jdeme se asi seřadit vedle tady, pojďte. Tady je vlajku noč. Kolik nás je? Dneska je nás jen 10, jo? Ne, dneska je málo míčňáků. Co to kurva? Tam se něco sesypalo. Vylipou jste, ještě jednou, a skopeme tě tady, ty vole, v kroužku. Nějakej. Chlapi, musíš si jim dát ještě nějaký bint na tu, na ten Whisper, jestli si nastat ten bint. Petr Keršovský, děkuji za druhého suba, vítej mezi náma, vítej mezi náma. Jinak někdo se ptá, chci se ptát, nemusel jít spát, včera se stalo zomboidu, potom co si nechtěně zabil toho týpka, stačí ve zkrapce. No, potom chcípl Domson doslova na jednoho zombíka, možná to prostě feednul kvůli tomu, že chtěl jít spát. Jinak nevím, jak ho mohl zabít jeden zombík a pak jsem si tabnul na to, abych si poslechl to rádio, protože byl ten update kolem eventu, tam udělali jako další podítko ti vojáci, že zavolali znova na rádio a v těch pěti vteřin je tam začali žrát zombíci. Takže jsem skoro chcípnul, skoro jsem vykrvácel, když jsem si to obvázal a pak za mnou přišel borec, který mi ten obvaz voden dal, takže asi tam chtěl dát svůj. A vykrvácel jsem skoro znova, fakt jako těsně, já myslím, že to je klipnutý někde. Vždycky on řekne bod před kolem. Jaj, no, toto jsem chcel. Teď to napsal. Takže teraz jdeme na Ačko. Pojďme o A, B, C, A, B. OK, takže teďka bojím o A, B, teda A. To je tam, kde je ten nos, že? Je to byla ta forma fáze. No, šéfe. Dobre, no strelci, vy asi viete, čo máte robiť, vy budete vždycky na bokoch, snažiť sa čo najviac dávať damage, po prípade counterovať Kauku tým, že ich budete otravovať čo najviac. Kauka, vy budete sa snažiť držať sa pri strelcoch, ale zároveň sa čo najmenej nechať vidieť, tak aby ste vedeli dávať dobré flanky. Pechota, vy sa hlavne držte pokope. Vy keď sa budete držať pokope, tak vás nič nemôže zastaviť. Ajmeš. Dneska nám velí Mr. Flapilus. Všetko, úplně všetko, pardon, já tyto názvy týchto pechoty, ty mám na... Korun, děkuju Petr Keršovský, děkuju za stovečku, děkuji, děkuji. Máma, co mi doporučíš k večeři, děkuji moc a přeji hezký večer. My jsme si teďka udělali s Myškou zásoby obrovský butter chicken s nánem, jako ten chleba indický, co k tomu je, tak stojí v Albertu 1 kus 40 korun, ale je to fakt jako chálka, je to hodně dobrý, doporučuji. Myslím si, že to ani není tak náročný na přípravu. I healed. Sound resumed. Dobrá, vůbec nevím, seržante, jaké jsou naše rozkazy? Já se, jakože one, máme já se do toho nebudem zapojit, vy už máte závodné, jako vám je dobré. A já vám budem se držet jakože pri vás jako kálke. Okej. Okay. Se všema prostě, já jsem dobrý. Vy sa budete držať hlavne, čo, tak bokom hlavne. Kľudne choďte dopredu, ja keby niečo bude treba, tak ja vám poviem. Ja len budem okolo vás niekedy pobehovať. Pechota, všetci automaticky na nič nečakáte, idete tam. Tak jo, mlíčňáci, držíme sa společne s pechotou, budeme držať formaci. Nechci vidieť nikoho, že odbíhá od zbytku oddílu. Aha, dobre, okej, okej. Áno, pane! To si kala čepička. Kľudne choďte čo najdelej teraz, skauka, skautnite, to nie je problém. Áno, pane. A z pechoty chodte čo najbližšie potom k tej rieke, prejdite cez to pole. Chceš ísť na ten ostrov, jo, teda? Ej, po prípade na ostrov uvidíme ešte. Jak sa najprv vidí, kde sa nepriatelia? My asi obsadíme ten kopček na lavo. My sa zatím vidí všechny, že jdou na ten ostrov. Nevidíme nikoho, že jde středem. Aha, dobre, takže si idú na ostrov, super, dobre. Tu ich môžeme, hej, už ich vidím. Dobre, bude sa fajtiť primárne asi o ten... Sound muted. Díky moc za radu. Díky, není záš, a děkuju za 200, Petre. Děkuju, děkuju. Užívej, užívej, snad ti to bude chutnat, no. A snad to bude chutnat, no to je jedno. Víte, co se říká o Indii, že jo, o indický kuchyni. Oku som ešte nevidel, a už ich vidím, už ich vidím. Budú prechádzať cez most a ešte nejaká pechota pobehuje vľavo cez most. Bagetko, obsete most a my brzo za váma. Sú to lukostrelci, kavaléria, môžete ísť po nich, aj milícia, môžete ísť doľava.
Ide sem kavaléria. Dobre, tak poďte, pripravte sa na tú kavalériu. Vľavo ide kavaléria. Už vás pušuje. Máme na druhú stranu mostu? Ne, čakajte tam. Kavaléria, chodte flanknúť tú ich kavalériu. Kavalérie, kavalérie. My sme len na tej krytúčištíky. Dobre, pohodička, môžete aj to. Ale očakávajte tam kavalériu tiež. Držte formácii, zústaňte u čištíku, neposiaj nás preč. Takže my sa bežíme na jednu řadu. Jednu řadu chci vidieť. Kľudne chodte, oni sa už vystrašia dosť. Kavalérie, vy sa už asi stiahnite, lebo vás začnú za chvíľku otravovať s tými lukmi. Okej. Dobre, pred sebou milícia máte strelcov iba, ty by nemali byť žiaden problém. Budeme stáť poblíž, kde by náhodou tá kavalérie nejak ubyla. Ten most nechávajte strelcom, aby do nich strelali do boku. Nechajte ich prosím vybejte, nech môžeme z boku. Všetci, čo sú z pechoty, nech idú na ten most a nech držia hen tú pechotu. Okrem milície, milícia nech stále drží ten druhý most, super. Pane generál, dobre, milícia brodí. Dobre, milícia, naša milícia nech už prechádza na... Vyšasi, za mnou, už obcházej skrze most, poďte im padnou do zavonia, zbojú ti obejít. Hej, milícia, choďte náspäť. Držte formáci. Kauka, vy sa tiež stiahnite. Formáce. Robíte to veľmi dobre, púšťajte. Ešte postupujte. Jestli ta milice se pohne, tak jdem do ní. Dobře, jdou po nás, jdou po nás. Držte linii, rozpíchejte je. Jejich víc, nechte se obejít, co víte. Krásně, kavor, chodím do krta. Přišli o pěkotního kapitána. Naši milice nahání lučišníci, můžeme to otočit do nich? Prosím, ještě raz. Takže naši milice nahání lučišníci. A to na střelování, nemůžu se rychle otočit a přesunout. Takže máme furt chovat k vám, jo? Ano, pomoci. Na jich mnogo! Jich mnogo! Kavalérie! Zabil som roba. Poprdele. Dobre, stiahujte sa postupne na kopec, postupne sme obklúčení, tuto. Kavalérie vám ide do krta, pekne. Milícia, vy sa snažte čo najrychlejšie už presunúť. Ešte máme početnú výhodu stále. Za mňa stále novú snažíme sa a tu máme prv plám. Áno, super, už ste tu za chvíľu. Pechota, vy sa držte za archermi čo najviac. Tak ako to len ide, viem, že ich je veľa. Archery, fixujte na tú pechotu fixujte, prosím. Je to, ak budete môcť taký strel, to som fakt samý, ale budete si za náma. To je v pohode. Je to, čo zažujete. Vyhráváme. Nevím jak. Asi jsme jim zlikvidovali lučišníky, no. Další 2 kila, Petr Keršovský. Děkuju moc, Petře. Hele, dávám tě do tomboly. Dneska si dáme takovou tajnou ninja tombolu, která nebude prostě v názvu. Tyhle, totálně rozdrceno, hezky, pěkně. Sice jsme chcípli, ale vyplatilo se to. Wow. Jako takhle ti to připadalo, a kdo jako byl ten králík, ty vole. Víte, že ve For Honoru je animace? Že prostě takhle postavíš králíka před toho druhého borce a on ho zajebe, že to je animace jako execution, moje oblíbená. Doslova náš pluk, ten králík je náš pluk, jasně, jo, šer, úplně jsme pobili ty vesničany, no. Sound resumed. Microphone activated. No už zničte tu červenou vlajku, škaredu, hnusno. Dej mu fap, dej. Kde je generál vůbec? Zebra! Ale toto je osobné. A generál je proti sobě. Jsem jen děti bába. Před rokem... Kloďte se připojit, už některý se skončí.
Blbnete s těma prachama? What the fuck? Tohle je můj úplně první větší donate za X-Lab. Děkuju moc, to nevím, Jilsi, děkuju. Ding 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 ding, retardí v komentářích, ding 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 ding. Super tombová, díky. Děkuju, děkuju, hele Petři, už máš takhle tři lístky. Astronomen Jilsi, ty máš dva, děkuju za velký donate. Jak říkám, mě to nevytáčí. Jediná věc, která mě frustruje, je to, že to je úplně zbytečný, že ti lidi od Resta jsou úplně zbytečně nasraní, protože si to, prostě si to vzal moc osobně, no, on si myslel, že utočím na něj. Ale já prostě jenom chtěl, prostě on disoval Twitch způsobem, který vypadal další jako, že haha, další desátek. Haha, kick lepší, tak jsem řekl, že kick není lepší, to je vše. Je doslova vše a on prostě si to vzal jako, že mu říkám, aha, ty propaguješ gambu. Což nebyla vůbec moje pointa. Takže nevím, jako... Děkuji za 47 měsíců, jítej zpět, děkuji. Sound resumed. Tak jo, mlíčňáci, vyhráli jsme od zdroje, naprosto vlastně brutálně. Těžká, by to mohla taky skočit ty ploty, že jsou upravené dolů. Super. Vado, já se nemůžu odmítnout. Já se nemůžu odmítnout prostě. Já tady furt dostám Petr Kešovský, ty jedeš, děkuji. Dalších 5 gifted subů dal. Prvních 5 giftů tady. Got my own problems here. Sorry. Tak. Vytáhne? Já jdu společně s Kalkou. Ano, už jsem tady, pardon. Proč taky jsme takto spořádaný jako oddíl vedle nás? Cipali mi zlaťáky. Oni vypadají spořádanějc, protože jich je víc. Vůbec se na ně nekoukej. Ale kapitán, jinak papty, tady je dobré pozice. My jsme ten nejlepší plenky, oddíl, myslím, který je na tomto bitevním poli, rozumíš? Já je? Dobré. My díky naší rychlosti jsme schopni flanknout kohokoliv, jakkoliv. My těž, ale se to v situaci. Je to tak. Do to je ten flankovací? Že čo to je za jedno? Milice. Hej, my vidíme, hej, dobré, super. Pěchota. Hej, vidím ich. Chodě bezo mě jazda, kudně. Ako náhle sa pustí do seba pechota, tak lukosrovci budeme flankovať. Dobre, vyzerá to, že väčšina nepriateľov sa zameriava na našu pravú stranu. Takže troška choďte doľava, troška sa len natočte doľava. To zakempíme zatiaľ v lese. Aby sme, aj presne, aby sme mali čas reagovať. Výstrelci ste tam hrozne naranutí. Ale máme dobrého generála dneska. Ďalej s tou pechotou, hlavne s tou ťažkou, lebo všetci majú kopy. Proti nám je zebra, o tom jsem si myslel, že je nejlepší, ale tady ten, co máme. Chcete, tak zkuste to. Ten mu teďka naložil. Takže budeme ho poslouchat. Buďte v uzatvorenom priestranstve. Dobře. Ižáci, chci vidět formaci, jednu linku společně, tady napojte se na milici. Nevím, co to je za velmi zajímavou pechotu s těmi pavezami. To je ono, držte formaci. Kryjte se před šípy, já se budu kryt za váma. Strelci, vy ještě vyčkajte, buďte trpezliví. Dúfajte, že vás neuvidí Kauka, lebo ak vás uvidí, tak máte posrandě. Kauka, vy jste připraveni? Za 15 vteřin můžeme vjet doprava. Dobře, žito chodte doprava. Zdává na sobě jejich strelci, generále. Ano. Kauka, choďte po jejich strelcoch. Žito, vy se připojte k tým druhým. Postupujte vpravo, uzavřete tu díru. Pichotě, ano, to je ono, Vyrovnejte to, roztáhněte se. Aká šípy, au! Nepřátelská palba, kryjte se, štíty nahoru. Ta pechota byla dobré, kebyste je zautočili. Těžká pechota, aj mlíčňací, či čo ste, choďte do nich. Postupujeme, na ně. Držte formaci. Milícia nám ide do krvu, kavalerie môže... Držte jednu linii, to je ono. Milícia chodí proti ich milici. Paka, milice jde zezadu, kde u vás. Jau! Teď má ti dědek prostě. Musíš
Dobře, kraju vás. Už do mě střílej. Už do mě střílej, chtějí ten frak na mě. Jsem v klíčení, ale nebojte se. Držte se hlavně pohromadě. Vy co už nemáte jakou fajti, tak kryjte štítama zadek. Taká jízda. Dobre, tu tě a peko to musíte, kopajte do nich, kopnite do nich a řekněte vrchný útok, těch máte střel hotový. Kavalerie, targetujte ich strelcov, oni jsou tam poslední už nažive. A já jsem bez hodně, takže vás zabiju. Jau? Jo, mě střelí z obou strán? Jsou mrtví. To nevypadá dobře, tohle nevypadá dobře. Kapitán já. Ty krávo. Kapitán strelců se rozdá. Víš, co to je? Mě teda nejvíc nasral ten klip, kde říkal, jak ani nevíš, že vůbec ještě existuje, že ještě streamuješ, a to až na to, že ještě nedávno jste uhrál, vlastně moc dobře víš, že pořád streamuješ, tyhle výroky, kdybych byl na tom místě, by mě teda dost urazili, not gonna lie. Ale tak... Jako ne kvůli tomu, že by to byly husy, ale doslova jsem mu napsal pod status asi tak den nebo dva předtím, jsem mu napsal aha, když tam psal, že by navrhoval trest za znásilnění někoho vykastrovat, anebo mu rozmrdat prdel železnou tyčí. Tak jsem na to napsal aha. A jenom tím, že jsem napsal aha, tak už na mě odepisoval, jo. A tak jakože to, jakože jsem napsal aha, tak si hnedka z toho vydedukoval, že s ním nesouhlasím, ty vole. Hnedka začal říkat jakože... že když jsem napsal aha, tak to znamená, že bych takový trest nebral, že to je úplně mimo. To je úplně hustý, jak člověk napíše pár věcí a oni si z toho vydukují strašně moc, no. A to je jedno, už to pojďme přestat řešit. To je fakt úplně zbytečný drámo. Že není potřeba se k tomu vracet. Ale jako oko za oko, zub za zub, no. Takovej zákoník měli před 2000 lety, no, chceš se tam vrátit. Sound resumed. Dobrá, vojáci, tohle se trochu nepovedlo, ale i tak jsme obstáli naprosto bravurně, museli nás kompletně obklíčit a sevřít, aby vyhráli. Těsně. Ano, počujeme. Dobré, lebo já se pýtam už asi tretí raz, či to je Cčko. Ano, je. OK. Ano, pane. Dobré. Kauka, zase pôjdete hneď scoutnúť, uvidíme. Skúste, keby náhodou by sa dalo pre kavaleriu, tak skúste ich len tak akože troška tú pechotu tlačiť do toho, nech idú na ten kopec. Nech sú všetci na kopci. Chodte. Chodte doľava, hneď všetci to zabožte plávom tam. Je ťažká pechota, čo ste... Hej, se... Vepš, ja vám budem hovoriť. Vy slyšíte generála? Okej. Jasný. Ne. Toto je... Okay. Tak ono, sú to svine, takže... No, sú to svine. Dobre. On hodne mluví, takže je dobrý, že vy nemluvíte, no. Kauka pôjde, Kauka bude proste teraz, čiže zase scouti. Máme začít. Ne. Nebo? Neříkal jsem, jo, k obědu. To je ten kopec s tým mlynom? Ano. Tak to necháme. Já bych to klidně nechal na Phil Vexovi. Oni tam budou dřív určitě, no. A už tam něco smradla večer, ale je dobré, no. Měla by tam být jízda a nějaký pluk pěchoty, jsme viděli. Super. Chodte. Kapitáne, jsem velmi zklamán. Poďte až k tým dvom domčekom, čo to tam je, to no. Ten uzavretý priestor, všetci z pechoty, aj strelci nech idú tam. Nech máme istotu, že kavaléria sa nebude dovolovať. A naša kavaléria vystála, len hľadajte. No, chcem sa uistiť, že všetci z pechoty, nepriateľské pechoty, že sú všetci na kopci, non-stop! Jízda na kopci. Ja potrebujem tlačítko na mňutí tých vyspú. Já nevím, jak se to dělá. Zatím vidíme veškerý pluchy na kopci, nikdo nejde doprava do lesa, z vaší strany doleva. Takže všetci jsou teraz na kopci? Zatím ano.
Dobre, všetci z pechoty sa natlačte tam, počkáme ešte na tú ťažkú pechotu. Tie svine. Strelci ich asi budú strieľať za chvíľku, tak zakryte. Ak chcete strelci, tak môžete ich counterovať, ak si veríte. Žádne. Kapitáne, rozkazy? Držte sa pechoty. Držte sa pechoty, ja sa snažím najít tlačítko na mute vyspu. Úprimne, kavalria, ja vôbec neviem, kde ste teraz. My jsme ve flanku. Už vás vidím, hej, už vidím. Já jste to ztratili bez ty zvýšné texty. Je tu nějaký Rambo týpek, čo pobehuje. Rambo týpek. Generále po něm. Já vám zjistím, že kdo to je. Joss Killer CZ, ok. Ivka jde doprava. Zprava. Dobre. Ťažká pechota, pripravte sa vpravo. Máte tu nepriateľskú kavalériu. Archery, skúste ich fokusovať teraz. Objíždí to. Aha, je tu kavalérie, sledujte jej. Držte formaci, Neodbíhejte. Držte se vlajky. Pane generále, nevidíme jejich střelectvo. Jejich pechota postupuje, zůstaňte tady v záloze. Oni jsou za to ťažkou pechotou, nepriateľský archery. FAP, ty jdou všichni na nás, to neznáme jich moc. Ne, v pohodě, neboj. Dobře, šéfe. Pojďte vyplnit tu druhou díru tady u pěchoty. Jo, strelci jsou za tým murom. Ano, urobíme dneska nepříjemné, počúvajte, vysadete se na tu miliciu, čo je vlavo a pojďte rovno doprava. Čo najrychlejšie. Vítaj šípy. Chcete pušnout tu nepřítelskou miliciu. Nech si mi a máme naše kryty ze zadu, jo? Všetky pechoty nech targetujú nepriateľskú pechotu, nech tam idú teraz. Chodte. Všetky pechoty, úplne všetky pechoty, chodte. Jdeme do jejich pěchoty. Prejdíte cez ten mur, tam, chodte naspäť, milícia, chodte naspäť. Ještě formaci, postupujeme pomalu. Postupujeme pomalu. Lučištíci zprava, ano, zatím neengageujte, zatím nechoďte po nich, držte štíty nahoře a ti lučištíci se nás vystřílej. Zprava, lučištíci nás obíhají. Polovina pluku, přemístěte se vpravo, držte štíty, jak nás nemůžou střílet. Ano, pohodě. Dobrá, jít tam všichni řeční. Pojďte, připojte se. Odpičte je. Kavalerio, vy zabijete všechno jiné, ale nějaké to pechotu. Kudla, já jenom vybudu to svoje. Pozor, už vám vidím, pozor, jestli milice do pechotu. To je dobrý CDčko, jau. Milícia, vydržte tu ich ťažko, preto možno najdlhšie. Snažím sa. To je za ikonku. Naša kavalerie si žije? Krásne. Svinie, to je dobre, dobre, pokračujte to. Jau! Ne! Motivovaní. Ok, míšťáci, přeskupte se. Lučištíci po nás střílejí. Zprava. Už se vykrupnite, musíte se všetky vykrupnit. Všetci se vykrupujte. Přeskupte se, lučištíci. Střílejí. Dajte si štít, pěta. Štít nahoře, pojďte ke zbytku pěchoty. Dobre. Ty farčero, až ambicia proste teraz bude... Pane, politický hlas, neslyším až prvnit, nerozumím. Ty vete, to laguje. Je ma počuť? Je kapitána. Máte rozvyklaný hlas. Je to strakeska. A já mám to seka? Je to strakeska. Nabídněte štíty milicím. Přeskupujeme se, pomalu pojďte k ním. Pomalu pojďte ke zbytku. Držte furt štíty nahoře. Střílejí učištíci. Tak jak je proti drana, to je co to bíhá. Pojďme si všichni pokopem. Nevím, pokopem. Všichni pojďme všichni naraz do nich, ale chodit doprava, Pojďme všichni naraz do nich. Dobře, chodte.
Jdeme, jdeme po boku. Čekám si doprava, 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 tak aby jsme mali až na cvičku. Hangrám, viděli jste to. Jízda jde znovu. Pušník, pušník, pušník. Jízda pak, Lučištíci. Na to štecí vylevo, na Lučištíky, jede ještě jízda. Držte formaci, jdou po nás. Už te mají šípy, jí... Hajzlu. Kapitáne! Ta jízda byla docela... To bolelo, no. Kurva nás pomlátěj. To je hodně vyrovnaný dneska, WTF. To TSko je v prdeli, no. Oh shit. Generál je pomlátí, já tomu věřím. On je frajer. Tak ne. Jich mnogo. Kdo nám ještě zbyl? Aha. Jezdec. Kolik vás tam je? 140, no. 150. Já jsi řekl, že na čtvrtek večer docela dobrý. Dneska hraje Sterak i Detain, myslím, teda pokud zrovna náhodou nehraje ty vole single player. Kurva. My hrajeme na tři vítězní, nebo jak to je? To od nás celkovo z našeho týmu. Už to nalaguje? Lepší. Lepší. Já furt to vypadává, jakoby no. Moc ne, no. Jo, tak si nevíš, jak se budem dát z toho Whisper listu, jakože jutnout si Vispy. Které zjistilo Ačko, pokud vím. No, nevím, ale tak jako můžeš si ho úplně odendat. Já ti budu ještě tak říkat to, co řekne ten generál. Jo. Dobro. Já nevím, jestli si můžu odendat jakože... A, jen to bylo těsné. No. Počkej, můžeš... Nevadí, že to asi jsem se zle vyjadřil vtedy. No, já jsem ti vůbec nerozuměl, kámo. Nic se neděje. Ale hlavně, prosím tě, musíš specifikovat pěchota a milice, nepřátelská. Mě se to těžko robí. Já vím, ale nás to, mě to pak hrozně máte, já jsem zvyklý od Zebry, že fakt pěchota je pěchota a milice. Dobré, okej. Okay. Milice, Herdin, pěchota třeba. Dobře, tak budeme od teraz hovoriť Herdin. Já si myslím, že to je dobrý nápad, ale že prostě Filvex bude poslouchat rozkazy od generála a... Můžu vám hovoriť Acitko? Prostě vy máš ten Whisper list. Dobře, taktika je taká, že jenže ono jde o to, že on vyspuje mě, jako já nemám žádný Whisper list. Pechota, svině, žito a Herdin, budete se teraz držet pokope společně a i archery. Choďte. Je to súbojo, až to tak vidíme hned doprava. Artix zapnul KKRP, ztratili jsme ho. No. Předělali kasino, tak Artix netka ty vole je zase roleplayer, no. Prevedeč, ok. Milice je counter na luky, pokud nás nevidí. Protože jsme rychlí, ale když nás vidí, tak utečou. Dobré, já si musím naučit, je to vaše staty. Můžeš si najít místo nahoru na to velení, kde on je, na toho generála, stáhni si jeho hasitost na nulu. A generále, máme jít na ostrov? Počkej, jsme rovna na ostrov. Mám si stáhnout na nulu od generála, okej. Okay. No, prostě, ať ho neslyšíš, když mluví. To je jenom jako... Generál, žije tě? Neslyším generála, ale furt slyším ostatní kapitány, a tak asi pohoda. No, lebo máš lepku na sebou, věš. To bys musel jednotlivě ty lidi jakoby si slumit, no. Jde kapka na nás. Opravdu hodně rád. Generál. Zleva jízda. Kavka jenom bejtí. Okay. Kavka jenom bejtí. Sakra, dej hodně zleva. Jak jízda? Vy držte formaci. Oni nebudou engageovat hnedka.
Pojďme se zbytku. Máme jít přes most, jo? Zbytku pěchoty, jdeme přes most. Okej. Čípy! Kryjte se! Učištíci zleva. Zase laguje. Má stejný hosting jak ten server. A HRTCZ, děkuji ti za 35 měsíců, vítej zpět. Děkuji. Tak dva jdou nás zezadu. Prdele. Okej, míčáci. Míčáci, držte to zezadu, pojďte. Pojďte udělat nárazníkovou zónu. Jedou nás zezadu. Trošičku se rozdělili, držte linii. A nenechte je projít, sekejte taky zpátky. Kapitáne, to je riskantní. Musíme je nějak zdržet, jinak vám padnou do zob. Ježišmarja. Hrozný do prdele. Ale tak... Já jsem zvyklý, že je nás 20, no a už je nás zase 10, takže nefunguje moc jako samostatný oddíl, no. Proč nepoužíváte Discord? Hele, Discord ani nemá možnost nějakých vyspů, ne? Tam by to bylo blbý koncipovat, ale on Rob chce do toho naprogramovat text to speech. Měli jste je držet na tom mostě, to je pravda, no. To je pravda, ne. To je strašně velký chaos, jak neslyším toho generála, jsem od toho disconnectu tady. Je to hrozně chaotické toto. Jo, aha, já ho neslyším tak či tak, ty vole. Dobre, zkusit Sound muted. Ten teamspeak je v píči. Attack now! Já si myslím, že na Discordu spíš Rob neumí, že to používají lidi 35+. Počkej, TeamSpeak používají lidi 35+, Discord je takovej víc mladší. To fuk. Se prohráli zase. Nie, tak Zebra nakonec zase dobrej, no. Čau, co se tady děje v chatu, ale v pohodě, nic toho nevšimnej, občas přijde někdo od resta, si vylít srdíčko. Já už to nebudu vnímat. To se prostě časem ztratí. My 35+ jsme na ventrilu, teru! To jsem zapomněl, no. Tam se rejdilo ve Vovku. Dobrá voda, vhodná na stream, děkuji za 3 měsíce. Děkuji. A Hartovi jsem nepoděkoval ještě. Tak to nevím, jestli tady je, ale taky no. Jsou moc silní, mají Steraka sílu přátelství na své straně. Hej, Sterak strašně dobře flankuje s těma lučišníkama. A pokud jim kapitánuje furt. Kurva fix. Okej. Okay. To by nejlepší, kdybych si bohu vodem brávat role, abych to prostě neslyšel, no. Počkej, já vlastně ani... Jo, tady, armáda. Target server... Server group velení, no. Ale to je jenom, když vyspiju já někomu. Abych se nejradši oddělal z toho velení, ale nemůžu. Show details. Nope. Sound resumed. Microphone. Co si myslíš, že už když ho odkučíme, tak ty už typci nepřežijí, očividně jsem se mýlil. Přežili, no, taky si dívím. No, oni tam stáli a jenom blokovali, oni jako ani se nesnažili fajtě zpátky, že? Tak jí třeba kopač, povedz si to svojím. My jsme jim rozobrali, my jsme jim to nemohli říct, ale stále tak na budouce.
Na budúci, keď takto obklúčite nepriateľa, vy musíte kopnúť a dať vrchný útok. To je všetko, čo musíte urobiť. Haló, haló, hovorím na celý server, mapa nám schodila server, takže se můžete napojit na server znovu, jenom refreshněte a napojte se na ten správný a pak dáme další hrudíky. Jaj. GG. Se napojí tak 50 no, lidí teďka. No, já dnes jsem prehru proti Zebrovi. Takže teda se musíme snažit. Ale myslím, že tahle ta hra se nepočítá kvůli těm lovům. Přesně tak. Vy se k to redelsuje Zebra, aby se nestratnil. Počkej. Proč je tam vlan... Jo, to je vlastně, okej. Okay. To si provodu. Jdeme dobre, na kick streamovat, nope. Takže teraz prehrávame 1-3, tak som správne pochopil. Ano, pochopil ste to správne, pane generále. Dobre, tak tento problém musíme napraviť. Souhlasím, pane generále. To uděláme, pane generále? User left your channel. Ak sa bude bojovať o most, všetci vedia, čo znamená push through a tieto veci? Áno, generále, snad. No, tak urobíme takú jednu nechutnú vec, že keď sa bude bojovať o most, jedna pechota to musí proste pevne držať. A keď potom kapitán musí proste povedať, že iba blokuje a pushuje, iba sa blokuje a pushuje, vy musíte všetci blokovať a tlačiť do stredu, tým pádom ich vytlačíte z toho mosta a necháte ich povyhadzovať. To bude v prípade... To bude v prípade, že bude sa bojovať na moste, ak nie, tak sa urobí niečo iné. Ale aktuálne, ak sa nemýlim, teraz sa bojuje o Ačko najprv. Takže to bude o ten most. Právne, generále. Dúfam, že máme stranu s tým balkónom. Kapitáne? Ano? Navrhu. Dobre, pojďme všetci v podstatě směrem na ten most. Ježišmarja, já přísahám bohu, ty vole, ten generál si vybere vždycky mluvit, když ty mluvíš, Domsnaj. Vy byste nemali ani potřebovat žádnou pomoc? Já to ztrácím. A on vždycky, když začne šeptat, tak ty přestaneš být slyšet kompletně. Dobře, kapitáne. Tak kapitáne. Kapitáne, chceš říct, že česká... Bagetko, ví to spadlo? Nevím, neslyším se tě, neslyším svůj pluk prostě. Mám nápad, kapitáne. No. Chtělo by to pravidelný výcvik. Pravidelný výcvik, jo, a na jakým serveru? Pane, nevím, co to znamená server. Ježišmarja. Jo, by to, aby nás bylo víc jak 10, aby když to nás nenabihla milice, tak aby nás neumlátili těma, vole... Co tu je? Kauka, vysledujte, že ti nás maso. Kavalerio bude někde flankovat, že určitě bude. Neslyším tě, Domsne. Herdin? Ano, pane generále. Můžem se na teba spolahnuť v tom, že budeš teraz dávat pozor so svojimi ľuďmi na chrbát, keby náhodou Kavalerio utočil do chrbta? Záda milice, myslíte, pane generále? Všetkého, čo je naše. Keď pôjde to do tvojho, že sa bude fajtiť na milička medzi pechotami, tak proste, a keď sa povie kavalerie, tak vy budete v zálohe práve kvôli tomu. Dobrá, pohlídame si ich jízdu, pane. Ďakujem veľmi pekne. A milici teda pušujem s pechotou, ano? Strelci sú na mieste, čakáme. Áno, s pechotou, super. Tak jo, muži, generálové odkazy. Našim úkolem je sledovať ich jízdu a odrážet je. Pro případ. Veme krýt záda, sledujte jízdu. Domsne, kde sleduješ ty koně? Kde je máš? Milice, milice!
Hej, co je tady? Herdinovi, chodte tiež po nich. Poďte zmáčknou, poďte zmáčknou, držte formaci, držte formaci, linie, linie. Tam budete držet stále. Rýchlo máme ukučený. Svíne, víte čo máte robiť, hej? Ano, šéfe. Dobre, poďte. Dobrý, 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 zešikanovali své. Neskákejte dolů, nebuďte svarta, nebuďte svarta. Tlačte, tlačte. Jízda, jízda, pojďte kryt. Dobré, milícia, chodte pomáhat. Vyrovnejte se, nevybíhejte, nevybíhejte, držte formaci, jednu linii, jednu linii. To je ono, to je ono. Zasekejte ty koně. Máte to tam, kavalerie může jít do zautočit na nepřítelskou pechotu? Myslíme ty pod mostem jízda? Prosím? Ježišmarja! Máte milici. Okay. Desátník přes palubu! Koně jsou dole. Dobře, budou to zkoušet znova, budou to zkoušet znova, držte pozici. Přeřaďte se, jedna řada kolem vlajky, jedna řada. Postupovat? Pod mostem má teďka dva pluky, ano? Pod mostem jsou šulení, jo. Jdeme na ten most. Pod mostem jsou šulení. Šípy! Vítají šípy na nás. Sjedem na most, sjedem na most. Společně s milicijou. Šulení, přiletí po tým milicii. Máte rob, či herdy, máte vlavo. Milice je tu, milice je tu! Zatlačte je zpátky ke schodům. Pechota, pechota a milicia zautočte. Choďte už agresivně do nich. Ono, držte ty schody, nevybíhejte je moc. Pěkně. Zničili jsme. Dajte bacha na jízdu, pojedou za chvíli. Dobré, Herdin, můžete jít dole a dorazit ten zvýšok robovej, čo to je, jdeme dolů, družiny. Jdeme dolů, kavalier, kavalier. Pojďme dorazit. Hej, tvoje kauka. Kauka nám jde do chrbta. Jsem mrtvý. Ježíš. Jau! Ok, já jsem skoro mrtvej. Dobrý, doražte. Doražte, poberte si vaši slávu, pak se zase seskupíme. Kapitáne, jízda v zádech, jízda v zádech. Jízda v zádech? Formaci, linii, kde jsou? Nad mostem byli, jsou někde pryč zase, byli ale na mostě. Pojďte jim asi pomoct nahoru. Když my jsme pod mostem a oni jsou na mostě, tak jako úplně nám nejsou v zádech, domsne. Jeli dolů, ale. A dobrý, jde. A tak jdem tam. Jdeme taky nahoru. Kapitáne, rozkazy. Jdeme se kouknout, kudy se tady jde, k ním nahoru. Dobrá práce. Vítězství je naše. Jo, a to je... Ještě vlajko nosíš, nám utěká. Jinak se omlouvám Radkovi, ten je od nás. Jo. Ano. Jo, promiň, Radku. Pohoda. Později přijel meč párkrát. Všiml jsem se, je mi... To vám, kapitáne, není nic cizího, to je u vás běžný celkem. Wow, to není pravda. Jo, ještě bacha... Z naší strany byl někdo na kinevi. Wow! Skvělá práce, armáda. Jako hej, chápu, presne, že jsem porušil pravidla Torvalde, ale to jste... No, padl server. Padl server. Ježišmarja. Rob to zhodil, lebo jsme vyhrali. Rob to zhodil, protože jsem sedl na koně. To byla super kooperace. A toto ma zaujíma, že či je DDoS, alebo či to je čisto Tailwords problém. Haló, mluvím na celý server, ano, pokud vás to právě kicknulo, vypadá to na Tailworld servery, náš server jede, postupně nás to kopá, uvidíme, jestli se rozjedou. Konec hlášení. Ajaj. To je dnešek samý problém, to jo. Já to cítím na sabotež. Že řekl, že to cítí na sobotu, nebo na sabotáž? Sabotáž. Jo. Myslím, že... Zebra to sabotuje. Aha. Jo, to občas přijde, no. To občas ano, přijde. Tady tyhle ty DDoSy. No jo, no. No, to bude, my tam nemáme jeho server. Bude určitě restová fanbase, ty vole. Čekajte, no. Měli vost. Oh.
Dobrý, už to vidím. Ty už to vidíš, já ne? Už to mi server, už to vidí od mě. Musíš se aktualizovat. Jo. Na server už fičí. Stalo se. Refreshí. Next kultura. Okay. Já mám jenom tady mikrák celou dobu, já jsem kokot. Lol. Já jsem taky nemluvil. Ne, dobrý, chvíli, já tě stejně neslyším, protože tenhle generál hodně mluví, hodně dává rozkazy. Vždycky, když mluví, tak já vás neslyším. Halo, server u 5 jde, tak se prosím zpátky napojte a doufejme, že to bude v pořádku. Díky. Voices. Rob znice jako vznišeně, to je. Jo, no. Taky pracoval v rádiu, že jo. Úplně divný, že všichni, co pracují v rádiu, tak se naučí mluvit nešeně. Vyzývám ty na... Jo. To fairway duel, co ještě domsná? Jo. Chci tě vyzvat. Jo, tak... Tak to bych si nelajznul teda, no. Hej, on tam má... On na tom stý... Počkej. On tam má fotku toho, to tam měl celou dobu. Jesse Cox, ne? Jak? Jesse Cox? Nevím, jestli jsi takhle jmenoval. Jmenoval se Jesse Cox, ten Robův dědek na KKRP? Ne, tak se nemenoval, ne? Jo. Taktika taká jistá? Jo. A když jde o Ačko, tak ano. Já si pamatuju jenom jako pana... Jeff Cox? Princes Billy Gunn. Tak ide o Bčko, ak sa nebudem, tak tam by mali byť také kopčeky, tak pre strelcov to je úplne ideálne. Áno, máš pravdu. Jeffrey Cox možná. Jo, Jeffrey Cox, áno. Jau! Odzíma jeden bod navíc, nájs. Bez šitu! Že by Rob taky plánoval návrat, to by bylo huge. Se v zuke. To by bylo dobrý, no. Na Zomboru je další event sčítání přeživších. Cože? Ty vole. Tak tam najednou. Nadměrná konzumace. Viktor se nepočítá. to je sčítání Viktorů, co vypadli z toho přívěsu. Tam počítaj ty vole, kolikrát si duplikoval. Počkej Pavle, počkej. Boží mlý nemelou pomalu, ale jistě. Ondro, děkuji ti za 7 měsíců, tady zpět, děkuji. Sám generále. Aktuálně se tam musíme nejprve dostat. Kapitán. To je dobrý plán, šéfe. Co když to nedáme, šéfe? Tak zdvíhajte. Počkat, já... Moji sedláci jsou já jdu za Robem, já prostě jdu za Robem a požádám sedláci ho. Sedláci nebo Slováci? Sedláci. A Slováci by nás... Já jsem těž Slováci. Sedláci. Dobře, pojdeme hned do lava, nepojdeme ani přes moc, pojdeme hned do lava. Robe, slyšíš mě? Ne. Mlíko zadarmo. Nie. Dostane mlíko zadarmo. Do první armáda. Jo, on je vlastně v druhé armádě, kurva. Ale můžeš si přeskočit tam. Pokračovat, to se jí tlačítko. Jo. Třeba. OK. Jasný, kapitána. Co? To máme tady došli na všivníka, koukám. Prosím vás, kuňský špísek, prosím vás, řekněte Robovi, ať skočí za mnou do růmky, do mlíčňáku, děkuji. Jasně. Ano. Ačí tam nahlaš. Robe, Hayden říkal, že má šít kmí. Kotě radši cestu lávu stranu. Rovno. Strelci, vy sa hneď neukazujte, radšej si počkajte. Rozumiem. No už je nepriateľia sa mi idú. Čmáre, sme úplne rozdelení zase. Nepriateľskí lukostrelci sú hneď prví tu. Dobrý, řekl som Robovi, ať za náma skočí, tak asi po bitvě mne príde zbaviť velení. Protože sme na pozícii, kempíme. Oni teraz prichádzajú cez ten malý mostík, či čo to je? Vidíme ich. Nepriateľskú kavalériu sme ešte nevideli? Ani už ju vidím. Milícia ide na nás. Hej, milícia ide doprava, choďte späť. Pechota, milícia, hrdinovi, choďte dozadu. Cuvnite, choďte späť. Ideme dozadu. Späť. Pršte liny. Podrzuj, ideme. OK.
Počkej, stahujeme to komplet. Herdinovi a ťažko... a milícia, pardon. Herdinovi a pechota... Herdinovi a pechota, choďte prosím na tú milíciu. Milícia, vy teraz budete držať tú ľavú stranu. Ideme na tú milíciu. Držte formácii postupne. Hlásím tě, ich ťažká pechota nemá kapitána. Ich? Super. Áno. Vyrovnejte se, postupujeme pomalu ním. Někoho jste aj ztratili? Jejich jízda. Před náma. Ne, my jsme plní. Krásno. Dobrý, stahujou to. Ještě lepše, děkujeme. Obíži to, dobro, obíži super. To, objedou lučiště. Dobře, hlídáme jízdu. Pokud budeme víc postupovat, otevřeme naše lučištěky. Dobré, pojďme vyčkávat, pane. Ještě chvilku, jak jsem viděl, že kde se oni všetci presunou, dobré. Výborně. Vyrovnejte to s tou milicí. Strelci, můžete jít hore na ten kopec, máte to tam zajistěné. Teď rozumím. A i máte jistu v zádech. Naša pechota, prosím, svině, choďte blíže, tak aby nemohli prejsť k tým našim strelcom. Takže choďte jim jako keby zatarasit ten chod. Troška iba doprava sa posunte, tak hej. Kavalerie, vy budete trpezliví. Jízda zprava. My si počkáme asi dlouho na tu bitvu, no. Jízda... Dobré, Herdinovi a milícia, vaša úloha bude prostě flanknout to z vašej strany. Vy musíte jít prostě brutálně do útoku. Dobré, kavalerie, za nami, pozor. Zašili do léčky. Zbíte ty koně! Počkej, to je náš. Pohodička. Dobré, Herdinovi a milícia, choďte dopredu a hned zabočte v hlavu. I proti vám pôjde nepriateľská milícia iba. Choďte, kavalária, choďte. Ale na sledovatelé, na sledovatelé. Dobrý, vraťte sa zpátky. Zpátky k milícii, zpátky za Silvexem. Vy pôjdete len proti nepriateľskej pechote. Zpátky, vyrovnejte se, zadu, formaci. Držte formaci. Dopredu, choďte. Nenechávajte milíciu. Formaci, vraťte se. Ano. Okamžitě se vraťte. Těžká pechota praská, nějak víc. Herdin, chod dopredu. Bacha, jízda za námi. Vole. Já mě strázuje pěkně. Těžká pechota, kludně ustupujte. Dobre, super milice, dobre to dávate, nezabudejte na strelcov, že máte vpravo. Dobrý. Dobrý, jdeme. Pojďte za mnou. Úplný cíl je ich pechota. Pravá jízda, kapitáne, Pravá jízda, sledujte tu jízdu, postupujeme, držte formaci. Zleva lučišnice, šipy. Kapitán, kde je vás? Super to robí. Dobrý, pojďte ve formaci, držte štíty, jsou proti nám lučišnici. Kapitáne, můžete jít do jich ťažké pechoty, někdy už jich dorazíme konečně. Rozumím. Super, děkuji. Mělice nemůže dále jít víc. Já vím, Herdino, vychoďte po těch archeroch, naša milice. Jdeme proti lučišníkům, pojďte. Držte formaci. Vyrovnejte se, jednu řadu. Vyběhněte. Aka, někteří ještě střílej. Snažíme se je dohnat. Super, dobro. No to je jak hra paladina proti Hunterovi. Postupně se regrupujte. Dorazte ty zvýšky, ty zbytky. Ještě v tom lesíku, či čo to je za odpad, prostě tam by mali být ještě nějaký výdláci. Ale ty mě tady chceš, co? Už je to poslední vidlák, vlastně. Jsem tady. Dobre, počkej, ještě se mlátím. Dorostě už těch archerů, teraz tam kudací Herdinovi muži se obětovali pro vás. Herdiny poslal. No tak smola. Dostane medailu. Dostaneš medailu. Růžové dildo. Pěchotem vás pustíme před nás, milice je pouze 5 kusů. Chodte, prostě chodte. Dobře, dáš mi prosím tě práva, abych si mohl odendávat dávat velení, když tak. To je jedno. A i když nemáte štíp, jste se tam vrhnite. Řekni, koho chceš. Tolko šipov nemají. Já bych občas chtěl zbavit velení, abych nešel generála, protože my tady je hodně jako se bavíme v rámci pluku. Dobře, super. Toto bylo krásné. Tak to generálovi. Já nevím, jak se mi to je vyspěl, jestli to jako nemá jít. Prostě mu řekni, ať je stručnější, já mám ten samý problém. Jo. Ďakujem, Herdin. Řekni mu to už tak slovenský, generál, drž piču. Tých archerů dostatočně. To zvládneš. To bylo pěkné. Dobrý. A super, to bylo super. Děkujeme, pane. A tyto straty byly velmi přijatelné.
Na šéfe. Děkujeme. Už dělíme hráče na hráče, Slováky a Herdinovi lidi. Přesně tak, my jsme druh sami o sebe. Ale pak ty pověsej, že jo? To je taky jedno. Pan generál, teda... musím vás pochválit, rozumím vám hodně. Tak já můžu taky česky, vole. Ale vyhráli jsme, obětovali jsme se, abychom mohli vyhrát. Ještě jedno vítězství a celá válka je naše. Budeme mít tolik zelí, kolik si budeme moci dopřát. A tady zelí není. Já nevím zelí. Dobře, náš plán bude... Aha, no tak budeš hladý. Se chceme zkusit agresivně? Já chci pěkně fláku tu kuře... Je to 2-0, můžem. No, teraz bychom mali pušovat ten most, teda zhadzovat jich. Mhm. Ať nepojedu spodom. Já mám taky návrh. Kapitáne, můžu dělat pojedu. Všetci z pechoty, takže pechota, Herdin, Herdinoví ľudia a takisto milícia. Vy pojedete. Tak. Mutnul jsem si generála, co jste chtěli říct? Děláme mlíčnou volu, kapitáne. Taky je společný pokřik. Aha. Asi ne. Wow. Tak chcete spíš trénovat společný výpady než výskoky. Dobrý, vyrážíme. Balkónik. Co tak vypadím výskok? Jo, pička, tak. Byl tady na sněho bítej. Zmlíkujeme naše MMAky. Jo, za mléko. Ježišmarja, pro... ne, prosím. Co to bylo? To už spíš zamlíčí. Byl tam spadl dolů, máme jednoho zašupnout. Takže to, že napísal, že bojujeme o most, tak musíme jít povinně všetci na most? Málo by se. Aha. Dobrý, budeme bojovat o most zase to asi. To toho pointu prostě, rozumíš mi? Zhruba. Prispôsobíme se jim. Plus, minus, přibližně. Ještě nějak napojit příště, určitě, každý si může napojit. Dobre, tak trošku zmena plánu, nepojdeme až tak hardcore. Prostě se všetky tri pluky pechoty, takže pechota, Herdinovi muži, aj milícia sa naserte k sebe. Natlačte sa máme se nasrat k sobě, doslova. Dajte se do nějakých určitých línií, abyste se věděli oddělit. Izda je dole. Aby to nebyl až taký bordel. Dobrý, nás tady hodně, nevím. Takže sledujeme jízdu. Kdo má poslednou líniu tam? Kdo ke schodům, dobrý? Generál, ich milícia išla cez Ačko, do chrbta. Aha. Tak naša milícia se to může postarat, klidně. Dobre, naša... No, vy jste úplně vpred... Alebo nie, dobre, tak naša milícia, vy budete držať chrbát, naša ťažká pechota pôjde one. Naša ťažká pechota s Herdinovi pôjdu dopredu. Dobře, vyplňte tu díru, kterou nechala milice. Dobre, chodte. Vrám krejt záda, jau! Herdinovci a i pechota dopredu. Kavaléria, východ, môžete ísť tiež. Lučišníci střílí zleva. Už agresívne. Poďte, furt im držte ty záda. Budem držte ten bok, pojďte tady. Úplně pravo, vidíme úplně pravo. Všetci Herdinovi muži, aj ťažká pechota, aj svině, tlačte úplně napravo, úplně pravo. Tlačíme, napravo, protlačte to vpravo. Tlačte to tam, oni se zlobí! Ty cíli! Vytlačajú nás? Milícia, chodí. Chodí tam do toho fajtu. Počli bude. Super, otočte. Krásne. Tlačte primárne na pravej strane. Primárne tlačte na pravej strane. Zahra. Ideu nám na to, že jo. Archery, vy zdržiavajte iba, my musíme vybaviť čo najviac tým. Ale švihnite si. Ale tlačte momentálne a nesekejte, jenom tlačte, snažte se zhodit. Schoďte z útasu! Ty vole. Ty to nadává. Hej, jak ve třístovce. Naproti těm lukům radši. Zajte zebra, zabijte toho Slováka. Ježiši si s tímto moc nenadělaj, čověče. Ťažká pechota, chodí na tých archerů. Kouky jsou otevřený. Tak každý vypadá jinak, ne? Chodí na tých archerů. Milícia a Herdinovi, dorazte ty zvyšky pechoty. Kavorie, vy se už držte vzadu. My je dorazíme, my držíme tady pechotu, jo. Zvládám, pošma. Dobre. Dokud to mě dorazíme pechotu. Dobre, já vím, akože pohodičke, oni všetku ťažkou pechotu už trafili v podstatě. No my taky... Ježišmarja! What the fuck? Kolik lidí chcíplo na ty kládě, co dělaj? Skupte se. What the fuck? Dobre,
Zadu, mouse, co mouse, to je? Pechote, serte na to, toto je samovražda proste. Vidíte, že tam bude prítoska kavalérie, chodím na pomoc, všetci sa zoskupte, držte pri vlajkách. Kamo, ti lučištíci tam úplne rozmrdali celou těžkou pěchotu. Rozkazy! To skupte se u té milice naší, jo? Jsi tam, kde nejvíc lidí. Já nechci vyknout, kde generál! Držte se pokope hlavně, ještě stále máme šancu vyhrať. Hlavně se hrajte z pokope. Generál, slyšíte se. Už nemají šípy. Stál, držte se i hlavně ten kop. Cerhaté rozkazy. Držte se tady. Kudáš si si ukon, hele. Já furt jako je to vyrovnaný, ale já... Ten tam, ten myslím, že jsme v tom sami. No, už nás nic není. Dobre, pechota, vy už fajtíte ten zvyšok, čo tam máte, tak tam nemáte už nikoho. Choďte po nich, to je nič tam. Máme jízdu hlavne. Choďte po nich. Poď, Filvexi, it's okay! Ti, co se otrhli, snažte se potrestat za to, že se otrhli. Držte se hlavne pokope. Chladý puchata, díku za měsíc, dejte zpět. Dobre, toto ještě vieme vyhrať, kavalérie, super. Krásný. Ty vole, nice, ještě jsme to otočili. Tady ten poslední. Jo, lučištíci jsou vole za půlku, když jim dojdou šípy. Je dobře vyčílenej tady. Dobře, dorazte ten zvýšok. OK. Tak můžeme na něj naběhnout. Life. Na to Archera, dla. Jaký okay. Kill count mají klády? Krása. What? A to fůj nám ještě sejmul generála. Krása. Jo, počka, Filvex furt žije. No. Opět to je naběhnout tady na ty zbyty. Tak nežije. Počkej. Ty kráso. Ježiši. Jeden lučištík a jeden jezdec, ty vole. Ježiši! No, umlaďte ho. Nice, poslední lučištík proti třem. Dva kmání. Ten Lukas. Mám ještě kapitána. Nevím, jestli to je pěchoty nebo milice. Kdo je tam ta žena? To je žena, ten kapitán. Jak se bojí ty kněhu. Kámo, to... Paint Wars, ty vole. Počkej. Yes! Bože! Ave hrdina! Ty krávo! Dory, tak to bylo těsný, to je, ty klády jim to skoro vyhráli do dobáldi. No, toto bylo velmi dynamické, ale ospravedlňujem se hlavně sviniam, lebo jsem nečekal, že budu rozumět. Dámy a pánové, toto byla druhá mapa, vyhrávají modří z té předchozí hry, jak tam to jednou spadlo. Teď si dáme obléhání horského průsmyku a já poprosím, celý pluk mlíčáků bude útočit s červenou armádou, modrá armáda se bude bránit. Nemusíte nikam skákat, já vás sám přetáhnu. Konec hlášení. Okay. Hovno, obrana. Let's go. Jdeme do červenej, mlíčáci. Sorry za friendly kill. Ale jinak super chlapci, toto bylo super. Dobrý klač, z 20 na 20 jsme totálně prohrávali. No. Dobrá práce generále, loučíme se. Tak, konečně už vás budu slyšet. Zprávě kapitáne. Zdravím kapitána Kondeo.
Au, au. I konde tady je zdravíčko. Hele, budem prostě útočit na toto, budem oblíhat. Jsme všichni spolu jako streamerzy, jak bude prdel. Hovno, já slyším streamery. Zajímalo by mě, čím krmí ty lučišníky. No, počkat, to je špatně, ale. Co je špatně? Ne, já měl, povídavýho generála. Já si chci taky povídat, slibavku. Marči, můžeš povídat, proto jsem tě přetáhl, ne? Tak to by není nic dobrý. Ale já si nemůžu povídat, když do toho furt někdo šeptá. Marič, já jsem tě přetáhl od toho druhého generála, aby jsme se mohli bavit tady spolu. Pavle, a... prosím. Ale já se nechtěl bavit s tebou, já se chtěl bavit s libavým pluku. Já a nechtěl bys jít se asi zahrát GTA RP, ty vole, možná. Hej, zrovna jsem se tě chtěl zeptat na to samý, třeba. Já tam viděl tu tvoji profilovku toho Jeffreyho Coxa, úplně jsem si říkal, ty mě vole, Rob comeback. Úplně, ty vole. What the fuck? Jo, já sorry, koukám, že ty máš lidi v pluku, máš tam nějakýho seržanta? Hroty. Mám Filvexe. Jako vždy. Teda, tak jestli vás bude jenom pět, jako tak mě hrajte šulíny v pěti. Já tam jdu se s ním domluvit, ať Pavel může se bavit. Aha. Co? Jsem... Jde sem Rob. Takže červení jdeme, jo? Červení. Jo. Mokré rukávy, co to je? Čí jsou mokrý rukávy? Vaše, kapitáne. Ne? My jsme mlíčáci. Ty jsou robové. Jdem. Ty jsi se sama, jo, hele, já... Já jich poprosil někoho, ať udělá z toho koment prostě, ať tam hodí pozvánku na ten Robův server. Edit invite link. No limit. Expire after never. Okay. No. Prostě dejte to do toho komandu. Tady když prostě se připojíte na tento Discord, tak tam máte veškeré informace. Takhle mluvím na... Teď mě slyšíš, jo? Slyšíme tě. Jo, dobrý kus, díky moc, děkuju. Nemazáč. Půjdu trochu slovo. Ježíš, budeme točit na tohle. Potom, jakmile budeš, Roberto, připravený, potřebovali bychom ještě menší věci zde, našemu kluku. Velice. Konečně žebříky zase. Prác. Žebřík. A po co máme jít jako hele, šulíni? Mně se zdá, jo, že má špatně nastavený Whisper. On nemá totiž tu family nastavenou. Ono to je rychlovka, ale mě... Já to furt po dvou bitvách ještě nenastavil. Lolísek. Au! To je... Asi vítr, kapitán. Myslíš si, že se štipnej po 20. Hele, počkej, domusné, to domusné, to není ten duel. Obývat, má vůbec cenu, aby jsme byli jako jízda? Já už tam připravím potom, když ho prolomíme, tak jako je to dobré matu jazdu, která tam nabehne. Ježíš, my jsme pluk opic normálně. Taky, tak jo, tak si necháme. Prosím, ať už to začne. Zase nehraj Mediasher. Tak jo, kontrolujeme vychvalení, slyší mě všichni kapitáni, máme tady mlíčňáky, máme tady šulíny, je nás trošku víc, ale vyhrajeme, že? Veliteli, vyhrajeme. Slyší mě kapitán Herdin? Ano, pane! Ale... Je generál. Nice. Jo, zebra. Co jste zebra. Jo, zase já, no. Trošku života do toho umírání, ne. Jsi zodpovědný za všechny pluky. No, proto jich pošlo na smrť. Teda čo?
No však jo, rudá armáda a úmrtí, jenom statistika. Nás nogi. Dobrá, mlíčňáci. Jdeme se seřadit teďka. Potom zbojníko tu už nemáme, hej, co tu šulíni. Jsou tady šulíni zbojníci. Aj? A je, je. Dobré, zbojníci a šulíni, pojďte doleva na tu malinkou palisadu zničit a zbytok pojďme ku hlavní bráně a pojďte do toho buchet. Pojďme bouchat do hlavní brány. Rozkaz! Ruky, najděte si nějakou pozici dobrou. A koně čakáte zadu. Jasný. Hell no! Jej, kolik nás je? 10. Jo. Ne, jo, 10. Pej napravo od nás jela nepřátelská jízda, nemáme je možná je sundat? Necháte jich tak. Milice. Tak jo. Jo. Tady má zbojníky. Sterák. Ježišmarja. Sterákoví zbojníci jsou prostě jenom v oblečení šulíni. Lol, aha. Mě nemůže nikdo říct, že už jdem? Kapitáne, to je vaše práce. Kapitáne, jdeme. Kapitáne, dobře. Dobře. O čem jde, moji zbojníci se drží s tebou? Nazdar, zbojníci! Máme priútočit na levou stranu, takže... Jdem s váma. Řeďte se u hlavní brány, postupně tam půjdeme. Máme útočit hned, máme počkat chvilku levo. Útočte hned, jak tam dorazíte. Dobře. Útočíme hned, jak dorazíme. Víte se štíty! Na zdech jsou lučištíci! Bacha na šutry. Jsme na cestě. Házej šutry, taky. Házej ze suhoru. Hlavně z vrchu je házej, tam jich mají zásobu. Ruky, kde jste? Někdo sbíral zásoby. Dobrý. Rána je rozbitá, kryjte se za kmány, jdeme to vytlačit. Máme minus pro ránu, tlačte. Ok, držte formaci, furt se kryjte štítama. Dobrá, tak bacha, pane šutry. Jau. Ok, vesličan přede mnou má rozdrcenou lepku. Na pravou stranu ustupte a zdvihnite rebrejky. Těžká pechota odišla od rebrejků, zkuste jít tam. Koněku nám došli jít tam, možte čar. Jau, jestli, tyjo, tak to je brzo, ale důmste. Prošli jít se s hlavnou bránu teraz, ok, odvolávám čar jízdy. Jo, že je vjeli do tý brány za náma, to jsme měli pořešit. Jau! Koně podportě levou stranu. Nacpěte se do tý brány. Držte formaci. Pešňáci útok, aha. Tačka pechota útok. Už lezeme po žebřících, pane generále. Ježiš. Tam střílej z vrchu. Ježiši. Nahoře je díra, bacha, bo tam mají hlasit šutry, jo. Mlečňáci, můžete to pretlačit, tu linii? Tlačíme! Máme tlačit, jo? Tlačíme. Ty vole, dostal šíp do čela. Zkus se tlačit doleva! Tlačíme, ale budou nám házet šutry, jo? Tak prostě tlačte a umírejte. Nevytlačíš. Tvoj generál tam bojuje. Milice, jak jste na tom? Dobře. Milice, když má někdo tam počuje, zkus si jít do hlavné brány to pretlačit. No, rádi bychom, ale jsme tlačení jízdou. To vypadá dobře. Generále, jdem zkusit žebříky za luky. Zkusit, ta levá strana, čo? Pořád se tlačíme. Levá strana stále tlačíme. Pořád nás tady šikane ujezdci, ale jsme už uvnitř na nádvoří. Asi tlačil ven. Naši jsou uvnitř, takže hele, štíty a nebodejte, štíty jenom. A tlačíme. Zleva, bacha, zleva. Dobrý. Jenom nasaďte štíty a budeme tlačit, jo? Obsadili jsme věž, generále. Prostě protlačte dovnitř. Luky, zkusí jít na bránu. Já bych se netlačil dovnitř. Máte ze zvrcha. Já bych se netlačil dovnitř, jich 6 jenom. Počkej, aha. Mějte rychlo tu bránu podporme. Nech mě ještě se vedě prejsť.
To ještě vypadá nadějně, to zmocnili. Tady je králík. Star zdá s ničí šníkama. To je schytal do kolene, aha. To je ono. To slabiny to schytal. Ježiši. Pojďte za mnou. Ok, je to zase vyrovnaný jak prase. Mličáci, že je někdo, Jano. Jo. Mličáci do formace za Michael. Ale Domson. Luky, pravděpodobně to bude těma návštěvu, bacha na to. Taky jsou rozkazy. Půjdeme to tady nahoru a... Vlajce, držte vlajku. To je docela blbý rozhodnutí. Na té věži jsou ještě nějaké kameně. Milice, zkuste no, dobrat nějaké kameně. Budejte kameně. To je ono. Pěkně, generále. Ježišmar. Pokud máte štít, tak si stopněte tady vedle mě, naleva. Kive, vyhrajem. Utoče na mě, po veži. Zkus jej vytěhnout. Stáhněte se, generále. Neotočte na nich, zkusme jich vylákat volně, které se věděla jich vystřelat. Ještě jim tady zapnout. Stáhněte to, generále. Komore, děkuji. Bacha, šutry na nás zážu. Uhálně, jak to utíká. Jo no, Pouky, true. Pojďte ku nám a zkusme jich protlačit na... Děkuji moc, Komore. Vyhrat to. Rozkaz. Protlačte to, normálně tlačte. Už tam skoro jsme. Počkáme na Luky, potom pojeme útok. Tak, Luky, jste tu? Ano. Dobré, jdeme. Ah, oh, fuck. Oh shit. Ty krávo. Nice. Microphone dobrá activated. Práce, mlíčňáci. GG, čtyři bitvy po sobě, vyhrála armáda, kde jsme byli jako průvodci, já si myslím, že to není náhoda. Je to nás, není. Kapitáne. Jo, jo. Nám se nalevo nepovedlo protlačit tu naše pechotu, naše desítka no. Je ten definující faktor. My jsme to měli hlavně, my jsme měli problém s jízdou, když jsme se dostali přes ty žebříky, to nás drželo nejvíc. Hele, my teďka budeme, když tak odrážet nepřátelskou jízdu, protože my, když jsme se tam pokoušeli porazit dovnitř, tak to moc nevyšlo a všichni jsme tam chcípli, jakož to jízda. Dobre, takže my teďka prostě odrážíme nepřátelskou jízdu, když bude potřeba, když zaútočí. Dobrá mníšňáci, seřaďte se u kapříka a čekáme na rozkazy. Pojďme každý postup a uvidíme, kde mají jaké jednotky a tam až potom vyšlupke, tak. Tak, rozkazy budou, až když uvidíme, kde jsou jejich jednotky. Vypadá to, že zase těžká pechota je napravo jich jazda vyjízdí z brány momentálně. Co kdybychom společně milice s ostatními trošku rozstýlili u brány a pak potom to náhle udělali stejně s těmi žebříky jako předtím, no to byla docela dobrá strategie. Bola, čo, ty klidně. Tak jo. To je nafekujeme, že rubriky úplně kašleme a potom se tam zase vletíte, milice. Tak každý budeme zase utočit tak nějak na bránu a na tu palisádu nalavo. A potom to otočíme a pojeme na té rebríky možno. Z levé strany to nomé celé ustoupíme. No jo, jak dopadl ten Patrik. Ano, já o ní mluvili ve velení. Jízda na pravé straně za vodou, bude pravděpodobně zase najížděn jako předtím. Jo, vyjeli z bránu, naše jízda je bude odrážet. Rest se těší na Takrův rozhovor s Putinem, konečně se prý dozvíme pravdu. Já jsem říkal, že je to ruská píča. Jo, konečně tam jde někdo dělat novinařinu. Bacha na šutry. Kapitáne, rozkazy. Zatím čem žádný nemáme, asi tady budeme čekat a... Brána otevřená, jdeme ze strany pomoci.
půjdeme ze strany, zase po žebřících. Ještě tady, bacha na šutry, bacha na šutry. Ještě formací, jízda, jízda. Jau! Jau, jau, mě přijeli tři koni. Tady spadl jeden, sesekejte ho. Na pravé strany, strál si moště, strál na pravou hrambu. Máme ho. Můžeme se přesunout. Můžeme mít šťastný, kde vás mám, kde vás mám. Nájezdníci jsme ve vnitř, každý postup. Předstupem. Spolu, držte si lajnu, ale... Dobře, to... jdeme dovnitř. Postupujeme dovnitř. Zbojníci ustupujou. Bacha na šutry. Už se dostáváme na druhou stranu po žebřících. Generále, tak je to takový volný, pojďte za mnou, pojďte na věže, jsou tady učišníci. Pojďte do laváku, kondam. Jdeme do lava, zkusíme na bránu. Nepřátelská jízda efektivně rozprášena. Strelci nad bránu. A proč ten lučištík furt žije? Mlešňaci, chodte asi právě po mně těžkou pěchotu podporit. Jdeme podpořit těžkou pěchotu, mlešňaci. Zajďte, bacha, bacha, vytlačou nás, držte liny. Těžkou, což je, pomoct je těžké pěchotě to protlačit. Ličňáci na levém křídle mají tady těžkou pěchotu, vytlačují nás ven. Na levé křídlo budeme potřebovat nějaké posily. Mělice a chce na tom vy. Dobrý, zatlačili jsme, ličňáci, pojďme za mnou, jdeme podpořit těžkou pěchotu napravo. Mělice zkusili jít do té brány, dole po tu a zkuste to vytlačit zase von tam, je těžká pěchota. Pomůže tě tak ostatní. Brány, co jsme prorazili, nebo? Tu druhou bránu, tu drevenu, no chodit se z ní. Dobře, tak jde tam těžká pechota, tak milice, chodě na hradby. To je někde jinde než naše vlajka. My čistíme tuto věž a tuto bránu, tu druhu. Já nemůžu nikoho trefit a když už ho trefím, tak cípte předtím, než ho zabiju. Počkej, generál! Pojď sem! No, dobrý. No, to je tyva rozdrceno. Tak, o tomto masakry historia vůbec nebude vědět. Věž je hezky vyčištěná. Už je to jenom čistě o zbytce. Streameři div. Nám se to nějak povedlo tam napravo, co? Oni tu bránu úplně zahodili. Úplně to zahodili, oni prostě ustupili hněď. No my jsme šli hlavně právě jako potom po těch žebřících, až nějaký odpor nekladli, až na padlu kostřelců. Mikrozo, děkuji za 11 měsíců, hello there, bratři ve zbroji, hello, čau. Oni se stáhli, to udělali chybu, oni se stáhli úplně. Jo, stáhli, no, to urobili velkou chybu, bylo to masakr. Pane generále, viděl bych to tak, že bychom to udělali zase úplně stejně. Tak tím to vycházelo. Přesně tak, vychází to tak, proč bychom to měnili však. Já chci s mlíčákem, já chci vidět taktického generála, kapitána, teda toho. Vy jsi chlastavý, však. Chci vidět taktického generála, kapitána Hrdina, pardon. He? Generál, nevím, jak jsi myslel, ale... Úkol, chodě sneaky na hradby. Žebříkama? Sneaky, prostě, zkuste to. Takže ostatek zase pojeme takisto a zbojníci půjdu na té rebreaky solo. Uvidíme, jak jim to půjde. A zkuste ke tak potom jít do brány, to prekvapím dozad. Mají těžkou pechotu napravo na ona, jako tým rebríkám, bacha na to. Kryjte se. Asi to uděláme úplně stejně jak předtím. Velice rozbije bránu, pak někam zdrhne, my to protlačíme, že to nikdo nebude krejt. Jízda zprava.
Jau. Rozbijou a hlavní brána napadla. Pravo. Pane generále, vypadá to, že to tady kryjou štíty, počítáme s tím, že ta předchozí strategie fungovala dobře, takže tady budeme mít odpor proti nám. Kryjte se štíty nahoře, počkáme na jejich obrana, popadne v té bráně a pak tam naběhneme. Zbytočný teraz. Ukazuj. Já uvězda, dosne! Čum na ty koně, mám po krku ty vole! Bráno a zkus je to prerazit aj s miliciou a mlečňákmi. To bylo hlášeno, pane. Z mojnice, jak vám to jde? My tady čukáme. Postupujeme pomalu. Pane generále, co s milicí? Chodí po Šulinom, potřebu pomoc, Luky. Běžíme po Šulinom, ustupujte směrem dělání Šulini. Musíte vytačit. Víte se z druhé strany, hazí nám tady šutry ze zadu na hlavu. Zkusit pušnu tu bránu, nejde vám to, tak ústup. Dobré, ústupte, když vám to nejde, ústup. Ustupujeme. Hlavnou bránu necháme tak a zkuste je. Tam je to strašný. Hlavnou bránu a ťažká pechota pojde po stranu rebríky. Mlínek na maso. Ježišmarja, nevíte, tam, jsi tam, roté, desátníku. A ty nezvolej, pobrej naši chlapy. Čiási, sedněte si. Sprava jízda, Odražte jízdu, jeden si zasek, upíchejte ho. Ještě jeden. Musíš dřív dom sne. Ale dobrý, aspoň si co řekl. Zvedáme žebříky. Hej, ty stervy mají házací sekery, to není fér. Milici se tady tlačí s těžkou pěchotou. Pak házec zhradal čištík. Dobré, lavo to padlo, takže mlečňáci pochodě doleva. Stoj. Jdeme doleva, postupujeme pomalu, furt se kryjte. Pěchota je na hradbách. Jdem ukázat, zač je toho loket. Jojo, zapíchejte je zpátky dovnitř, to je ono, jízda jede zadu. Tlačte, vytlačte je. Jsme vevnitř. Zbojníci, čo robíte, tlačte? Vy se bugli. Dobrá, nič. Vevnitř! Ta lava strana, zkuště ho pretlačit. Vezeme přes žebříky na hrabě generále. Postupujte do té brány hlavnej, keď to nemají zatvorenou, tak nič. Mlaďo, zase ko sebou. Pojďme cez tu bránu. Ježišmarja, ten má promáčknutý pravý tlačítko. Dobrý, seskupte se. Hlavnej. Jsme nahoře. Jsme ve vnitřní pevnosti, z levé strany. Dobré. Zprava, kapitáne, zprava! Přeřaďte se, linii, utvořte linii! Maka vybehla na nás odklíčit! Milice nás chce umlátit zase těma čepicema! Jau. Jsem trefil Radka. Do prdele. Pardon. Milice je naše slabina normálně, ty vole. To je hrozný. Vždycky na nás naběhnou ty vole ve 30, totálně nás obklíčej a umlátěj těma kladívkama. Oh shit. Tak to se zvědavej, no. To se zvědavej, milice versus lučištíci. Epic Battle Simulator. Pojďte všichni nahoru. Je dobře, pěkně tam zdržujou, pěkně oddělujou od těch lučišníků. Možná ještě půjde. Polotočářský mák, děkuji za pade. Ty vole, ty lučišníci. Děkuji za přání, děkuji, že jsi přišel pozdravit, děkuji. Ježíš, tam bylo ještě jezdce.
krávo. Hej, dneska to jsou mega vyrovnaný bitvy. Co jsi byl kapitán? Koho tam mají? Ty vole! Co to je? Vestera? Nebo... Pěkně. Halo, halo, Stera má v obou ruční meč. Dáme ještě jednou tu samou mapu, ale modrá armáda dostane celý pluk červený pechoty, automaticky je přetáhnu a potom spustím další bitvu. Konec hlášení. Ty vole. Přetahuju naši celý červenou pluk. Pechotu do modrý. Celý červený. Ale to znamená, že my bráníme, ne? Bolníky. Já jsem vám lične celý byl musel pustit. Ale to znamená, že my bráníme, že jo? Jo. Topím stařecké hranicí a jsem zrakově postižený. User disconnected from your channel. Konečně si o sebe povedal pravdu a díky za ban, už ví jak trápnější nemůžeš být a potvrdil si len pravdu. Kamo. Já musím přepnout. Já bych byl tak strašně rád, kdyby ti lidi v Udrestami jsme řekli nějaký argument, ty vole, ale já v tom vidím prostě jenom samý věty, které jsou prostě jenom koncipovaný tak, aby mě urazili, to je všechno. Žádný argument, žádná diskuze, jenom jsi postižený, jsi dead streamer, jsi trápnej, jsi šáško, povedal si o sobě pravdu, kamu furt jenom nějaký slovní kličky, jak je nějak jako setřít v uvozovkách, ale co takhle argumenty. Sorry, že jsi dostal ban, kámo. Opravdu mě to mrzí, že tě to štve, ale prostě chodí nám sem non-stop lidi jako ty, kteří jenom furt mají potřebu řešit to drámo dokola. Takže moderátoři dělají svoji práci, to je všechno. A nemáš ani ban, máš timeout na týden. Je tohle, nezastávám se Resta, ale to zbytečně spravení a hala ohľadom jeho tweetu je a kiku bolo trapné a ubohé od teba. Wow, dík. Hraj! Jo, siku za 8 měsíců tady zpět. Ještě ne. Pak se diví, že má timeout. Aby se mým na prvním místě nevěnování kusok pozornosti. Jo, jo, já se omlouvám, Bude způsob donajít, no. A teď zase zavřete, prosím. Kapitáne, už se... Zaprvé warm-up. Kapitáne? Jo? On je vlastně ještě warm-up, ale tak dobrý, aspoň budeme vědět. Ale už jsi si to všechno natrénoval, Jorane, takže víš, co máš robiť. Kapitáne, máte být. No, právě mě jako, že my jsme předtím klepali, tak já si říkám, že můžeme právě předtím to fungovalo, že bychom je tlačili ven. Dobrý, už jsem červený, Miličáci sice by to asi... Jsem červený, je to správně, že jo? Dobrý. Ano. Tak, každý pochopil rozkazy, ne? Jo, ano pane, slyšel jsem rozkazy, 100%. Jo, ho, ho. Šulní beží a někam zle, ale choď jen to lava, na té hra, kde jsou rebríky. Dobře, dobře, jdeme do lavy, zbojníci. Zbojníci a šulní spolu na lavej hradbe. Milice brána, držte to tam. My pojeme. A mě ještě asi doprava, budete kryt ten malý... Jdeme doprava, doprava. Filvexi. Šulíni na žebřících připraveni. A hej, oni mají... Oni ti strakovi mají taky rybu, to mě mate. Tak to je jako úplně. Mě právě napadlo, že bychom je vytlačili ven. Tam je taky výklenok, to je možná strahu se strahu najít dole, jako chápeš. No, já chápu, jasný. No, tak málo těch výčů. Alebo možno urobit totálnu chujovinu, i z každé toho hlavnej brány a prostě ju otvoriť a vyrazíme na nich.
Ale to je asi velká hloupost, šo? Dobré, se tomu nechce. Prosím velení, jestli by dvou čilinu otevřela bránu, vypadli jsme z hradeb. Vyšáci, kde jste všichni? Tak to ti nepomůžu. Ty máš taky zbytek pluku. Otvrďte jim bránu, všichni, máme být vpravo. Chci vidět formaci. Jak to chcete tady ubránit? A dělejte, už utočí. Jednotně síla. Milice, prosím, otevřete. Zůstaňte, zůstaňte ve formaci, já jdu pro šutr. Milice stojí a ignoruje. Můžete někde vzít ten šutr nahoru úplně. Do věže. Zatvrtěju, zatvrtěju. Asi šulíni by měli schazovat žebříky. Tak chceme udržet ale proti pěchotě. Vidím tě, Pavle, vidím tě, jak seš pro ten kámen. Pěchota vyběží na pravou bránu. Udělal jenom aby dobrá kameně. Dvě řady, jedna za ní zase. Já vím, já jsem slabý, já to potřebuju. Čtyři ta zakliknul, zbytek. Když budem klečet, tak nás prorazí hned. Jo, to bude hned. Nebojte, hoši, já to vyřečím. Jejich pěchota jde zprava. Těžký pluk pěchoty zprava. Máme jít doprava, šulíni. Okay. Čo máte to... u seba, šulíni? To tady není nic. Dobré, šulíni, chodte. Jdeme na hlavní bránu, kapitáne. Dobrý, dobrý, jsem v pohodě. Oni hodí šutr. Hele, tohle asi pustíme, jo? Nepustíme, držte to. Ještě to, jestli to pustíme, tak nám to klíčej. Když tak tam skáčem. Nevystrkujte se, nevystrkujte se. Já s tím šutr, oni čekaj. Máme tu jízdu. Vedle. Milice, držte pozici, vysypem jim kameny na hlavu, jak tam lezou. Dobrý, držte pozici. Ta díra musí zůstat. A ustřílí po nás ještě ke všemu. Lučištíci, ty mrdaní. Menší, já si potřebuju šulinil. Melice stále drží svoje pozice, ale nepřátelská Melice stále svoji šutru. Generále? Šulní, choďte do práku, Držte to. Jak je Herdin, to už tě větě, tam nějak jste to minulé prerazili. Já to nevpichnu. Jaj. Stavujte pomoc. Nemožný, to je nemožný. Pravé křídlo prolomeno, jich moc. Už běžíme. Beže tam šulní a i na, ale ty druhý, tak chvilku vydržte. Střelci, zkušte susrej palbu na tu ťažkou pechotu, čo tu máme. Prdele. Rozklad. Hej, mě šijou ti lučištíci furt do... Dobre, děláš si píču ze mě! Ustupovat. Střelci, ustupte do hodné veži. Já jich strašně moc. Mám dělat. Já jdu pro další šutr. Každý ustup. Ustupujte, je zatvorená, ale ustupujte každý. Ne, tady už tady jsou šutry, já zdrhám. O píč. Dobře, jsem. To bylo... No. Zkus si držet hradby hlavně. Makáme na tom, pane. Tak ti nás hodně jako, ti se přes nás dobře přehnali. Kdo by hodil kámen na koně? Tam jsou jenom milice uvnitř. Ty jsou vyrovnaný hry a u něm dají celý pluk. Jak je na tom ta druhá brána? Drží pravděpodobně ještě. Byli jsme protlačení, generále. Ustupte do té velké veži. Ustupujte na té palisády, ustup. Až generál má kamení. Byli co už je do věže jde. Měl se kam tam kumluv nepřátelé, jestli se taky obráním bad choice. Já jsem doufal, že si mě nevšimnou a že zdrhnu, no. Zatím nikdo, kdo bránil tu pevnost, nevyhrál, no. Jsme neměli pustit tu palisádu tak rychle. Hlavně nemáš rozkazovat za mě, jako. Šulní malým být někde úplně jako, někde. Doufal jsem, že no ten ty? Celý... Chci jim dát povedně, dostanu s tebou. Doufal jsem, že ten celý
těžký pluk odrazím se svým plukem 10 mužů, že když se trefím šutrem, tak je zabiju všechny, ale bohužel jsem se netrefil. Já jsem tady nebo přidáme ti granát. Zelí a melouny. No počkej, tak měli jsme jít s bojníci se šulínama pomoct hrdinovi, ne? Hej, ale vy jste byli nad branou ještě. Jo, takhle. Nevím proč. Ne, my jsme šli hned, jak jste to řekl, pane generále. No ne. Já jsem vás viděl na bránu ještě hromadu z vás. Dobrý, nehádejme se. Máme před náma pitvu. Osud našich životů spočívají v dobrotě našeho ducha. A v dobrotě zelí. Zelí, huá! A síra. Kam máme jít jako šulíni? Zase urmeme to jisté a to potom vás premiéštím, kde nepůjdu na té rubriky. Dobrý, jdeme znova. Jdeme znova, tentokrát tady budeme mít kamarády a já budu mít ten shooter nachystaný a tentokrát se zobrazte trefím. Zobrazte si kameně, pojďte to svému pluku. Hodíš hubu? Ano, možná víc lidí si vezměte kamení, to je pravda, to je pravda. Ok, jdu pro kámen. Tři lidi stačí, jo, takhle. Zase potřebujete to. Už tam tři lidi šli. Šidlo, už tam šli. Jsou v pozici, generále. Je všechny vyžerem ty kameny. Pane generále, milice je připravená u hlavní brány. Lučištíci můžou střílet, mění se. Máme generále šulíni v počtu 5 krajou celou levou stranu palisády. To jsou další. Jste 5, ale bojujete za 100. Je o 30, ne, o 20. Kdo může říct, že má 5 šulínů? Šulíny nás v tomhle nechopí. Naposled měl kapitán Hrdin na sobě 2 šulíny, co jsem viděl, ale teď... My máme 5 šutrů tady! Lepší na sobě, než v sobě. Tak je hlavně to nebudou čekat. Jak říká moje máti, lepší vrabec na střeše, nežli šulín na čele. Porazíme pomoci šut. Jak ona ta už dá. Zava nikdo nejde zatím, hlásím. Kryjte se za tou zdí. U nás hlavní brána zatím vypadá docela klidně. Až se moje milice nudí a tady se snaží postavit asi další vyšší věže, vole. Na pravém křídle opět jeden těžký pluk, ale tentokrát máme 5 šutrů. Teď máme 5 šutrů, odrazíme je. To dáte. Opečníci dohle podpořit Erdina. Nás dost dolů, abychom to udrželi. Obě dva pluky jdu doprava. Máme jít doprava? Stále starý stojí. Pane, máme tady oba těžký pluky, to máme. Stále hlídá hlavní brány. Počkejte s těma šutrama, počkejte. Počkejte, až to odrazí. Dobra. Počkejte, až to odrazí, máme tady na pomoc bojníky. Mají hromady těžké pechoty, bacha na to. Oh. Yes! On to přežil! Ježišmarja, ty jsi spadl u toho. Držte tu pravou stranu. Pravá strana se drží zatím. Tlačí nás dovnitř, tlačte zpátky! Pavle, pošli ty lidi se zhora dolů, my to nepřetlačíme. Melice na nás pořád čumí. Běžte dolů tlačit. Luky, ústup do stvrže. Dobrý, jsem dola, no. Au. Držte zatěl, ústupte. Máte otevřenou bránu, ústupte. Ustupujeme, držte formaci. Já otevřená, myslím. Pojďte. Vy udělejte lineu. Jsme v tvrzi brány zavřená. Ten kůň nejel ani rychle. Ne, mě znásilňují. Mě znásilňují, pomoc. Ustupte, kante, ustupujte. Čo? Preste, pomož mi. Oni mě znásilňují. No, je nás furt o 20 víc, takže... Kapitáne, pravá brána zatím drží, generále. Kapitáne, sjednoťte pluk. Zkuste to vyběhnout tu dobře, brána. Dobře, sjednoťme se. Držíme tady linii s milicí. A tak nějak... Se na to? Ruším to, ale mají ty tam luky. Ty vás vystřelují. Ježišmarja. Musíme jít. Zemíšáci, pojďte za mnou. Půjdeme z pravé strany, tak. Budeme je obcházet. Pojďte. Jsme se zbojníky. Aha, tak ne. Na to pevno nespadně, dokým žiju. Vpravo procházíme. Útočíme. Útok. Držíme tvrz nahoře, generále. Hovno zelí.
Jdeme do naší brány a jdeme do jich lučišníků. Žázet melou, nejdo... Tady mají být šutry někde. Vyháníme jich lučišníky, zadby. Ty pořád to držte. Zbrojníci jdou zprava. Tlačí nás, pojďte na schody. Stavíte to na schody. Ne, to je píčovina. Stojte to na ty schody. A pojď, ty máš kopí, tak pojď na stranu. Tam snad, pojď na stranu. Trošku. A bude. Ty vole. Ty krávo, jak to jebe tím obou ručákem. Holy, kdo to je? Kdo je ten Alfa Samestero? A to jede někoho ve hře. Teď dneska ne, no, dneska to moc nejde. Je nás jenom 10, tak nejsme moc v situacích, kde bychom prostě bychom mohli zabíjet, no. Zabavili nám zhled. Nevadí, není to naše vina, jich prostě víc. Jeden pluk modrých pichtěte milici, asi lol. Zvědavé, jak moc to pomůže, že budou milice. Můžeš se stále připojit, nebo až další session? Můžeš, já myslím, že můžeš. Microphone activated. Počkej, co? Můžete mlíčňáky, ale hned... Hej, oni si piknou naše mlíčňáky! Počkej. Počkej, takže je potvrzený, že mlíčňáci jsou slabší než pěchota. Pane generále, jsou tady trošičku komplikace. Ne, mají obě dvě těžké pěchoty. Nejde o těžké pěchoty, ale to, že my tady hlídáme tu naší hlavní bránu. A ta hlavní brána je proražena docela dost velice snadno, protože nám do toho vletí koně. Dobře, takže mi chceš říct, že jsi chtěl oslabit nepřátelskou armádu a... Když jako vyběžíš těžkou pěchotu za mlíčňáky, tak je to oslabení. Přesně. Tak jako by ta těžká pěchota je silnější. What the fuck, já myslím, že jsme elitní oddíl, Robe. Lidi jste? Rolníci jste. Ale no jako nejsme. Rolníci není jako lepší, ale ta těžká pěchota je na oblíhání. Jsme rolníci s pavézama, jsme neměli ani helmy ještě minule. Berte kameně, hlavně. Ale hoši, je to potvrzený oficiálně, jsme slabší jak tě pěchota. Máme slabší postavičky, takže kdykoliv, když prohrajeme, tak to není naše vina, rozumíte tomu? Ano, pane. Děkuji, pane, to mě motivuje. Ježišmarja, oni jdou za náma. Toto je... Toto je za kopírky, ty vole! Co to má bejt jako? Flashná armáda. Kde mám ten shooter, kurva, jim ho chci dropnout na hlavu! Těžká, jich do doprava. Udržte to, já jdu pro shooter. Já je tam rozjebu pět naraz. Čora, ne? Pírky. Ano. Chceš trochu překvapit? Hele, už nám tady klepou, takže nemáme asi čas na překvapení. Okay. Ježíš, ty bude nič. Máme tam připravený dva kluky, co jim hodí šutry do ksichtu. Tak pomalej sluší. Super. První open na té pravý straně je toho málo, hele jo. Nic ve zlým, ale to potlačej tady. Pojďte na to redu. To neuděláme nic. Milice, sedněte si všichni. My na ně hodíme sekery, ne, tak si sednete. První probození, první hit. Zkusíte držet tu pravou stranu. Musíme to zkusit aspoň. Když začnu pushovat na pravé straně, tak to normálně ustupte. Úplně každý, připravte se na to potom. Máme vyházeno milice. Oni nám ukradli náš svek. Dobrý, čekám až to začnou tlačit a pak se budou soustředit a jim ten shooter dropnu na hlavu. Generále, tady zatím jako dělá prdlajs a možná nám tam vyjdou koně. Připravte si ty... Zatím to vypadá dobře, držte to. No, myslím si, že na to už nebude čas, hele. Pane generále. Chytej! Nalevo pořád nikdo nejde, do brány nejdou. Dobře. Čakám na něco, ale nevím na čo.
Pane kapitán. Podle mě čekají na jízdu, pane generále, aby nám tam byli. Tlačej, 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 nedechte se zatlačit. Připravte se na to, připravte se. Jízda na hlavní bránu, držíme. Pravá strana, ústup. Luky těž, pomalý. Máme otvorenou aj bránu. Bojujte. Herďa dozad. Herďa dozad. Zadá. Pozorí za záda. Pojďte do té brány, zatím nezatvárajte a držme ju. Tak mu vstupila vše jednotky. Jak jsem měl čekat to jestli, jak jsem to měl čekat? Co? Ježiši! To jsem posral. Já se fakt omlouvám. Kapitáne, teď už je pozdě, držu všechny jejich učištíky. Pane generále, vypadá to, že jsme odrazili zatím útok jako u brány, se držíme pravou bránu, ty druhý pevnosti. A zatím hlídáme tady nějaký zbytky. Bojujte, Filmek si přeber velení, přeber velení. Těžká pechota, teda těžkou pechotu nemáme útok zatím. Na těžká pechota nám jde do brány. Šulní ústup do té brány. Nemáte tak velké štíty, necháte to než nějakou vybavit. Teraz pojďte do útoku šulní. Ne. Mlišňáci, neutočte, no. Iba držte, máte velké štíty, držte to tam, napravo. Držte to, mlišňáci, držte to, generál chce, abyste to drželi. Šmarja. Veš ubráněná. Máme jich generála, jako ženej. Všemu Češíci zbyli, do útoku, do útoku! Já viděl, jak tam jsem ho koupil. Zbojnice obíhají zvenčí. Dobré. Milice, vyberníte klidně von a choďte do nich. Já ho neviděl přes svoji... Dobrý. Vyhráli jsme, dobrá práce. GG. Se vybije, kapitán umře, pak něco řekne a pak teprve poslední výdech. Tak ještě mám jako GG, to... GG, dámy a pánové, na celý server, dobrá práce, chtěli jsme to vybalancovat, teď jsme to zase přebalancovali trošku na druhou stranu, ale to nevadí, byla to zábava, doufám, že jste si to užili a uvidíme se opět v neděli v 7 hodin večer 19.00. Moment, už takže, bavilo, ale... Díky ještě jednou a konec zášení. Streameři můžou když tak do streamerské skupinky, můžou na pokec. Díky, čus. Čus. Nazdar. Okay. Čau. Nazdar. Tak jdeme domů. Dobrá práce, Uši. Dobrá práce, vyhrali jsme většinu bitev dneska. Ano, to bylo výborný. Kapitáne, navrhuju, abyste orodoval za lepší vybavení. Aha, jo, no. To se mi líbí, to si půjdu vyřídit s ním teďka. Jdu tam, já mu to řeknu. Ano, kapitáne, zařiďte. Já mu to hezky vysvětlím. Ano. Jste lepší brnění, lepší. To mi sypali jako všichni naši, no. Jako skvělý hry, Robe, moc pěkný. Nic bych nezvěděl. Jo, dobrý. Naprosto skvělý, parádní vyrovnaný bitvy. Dáš na toho oblehání, no, to bylo trošku. To se těžce balancuje, no, to ta bitva. Díbel skvělý balkon, až docela mi dost to... dobře boostil morálku mého pluku. Nice. To časem prostě vylepšíme, no. No Pavel, musíš si tak to, ty jsi říkal, že jako by ti vadilo, že generál hodně mluvil, že jo, v té druhé armádě. Jo. Ono jako hlavně, ono to tak bohužel je, že vlastně mě to nevadilo, mě to nevadilo, já nemám vlastně jako nic tolik proti němu. Když se hodně valí. Já nemám nic proti němu, on se snažil prostě velit, že jo, ale vadilo mi, že se prostě nemůžu nějak mutnout, abych chvilku mohl slyšet to, co mi říkají v pluku, protože on vždycky jako by chtěl něco říct a říkám co, zrovna jsem neslyšel, zrovna mluvil, on začal mluvit a zase spustil ten generál, no. Já mám podobný problém, ale to se pak nějak dalo, no. Tam tady zebra, to taky jsem chtěl mluvící, ty práva, abych si mohl prostě sundávat to velení, tu roli, jako podle toho, jak se to hodí. Ne, to jako by mělo být tak, že ten generál musí být stručný, no, proto ten generál jakoby... A je to těžký, protože prostě když moc kecá, tak ty kapitáni pak nemůžou nic říkat. Ani mezi sebou, ani s tím plukem. Ale proto by bylo nejlepší, aby jsme prostě měli ty armády vždycky jako streamerský, no, protože ty streameři to víc tak jako respektují, ale chápu to. Mm-hmm. Tak dáme v neděli teda v 7, se s tím v pohodě, kdo chcete dorazit ještě? Hele, já jenom za sebe chci říct, že to bude super, ta milice, jakoby tam je fakt potřeba, aby jako ten, kdo je lídí na ně byl hodnej, protože ti kluci si reálně fakt jako nezahrajou, to je prostě, jsi tam jako roztrhaný instantně, takže tam jako je potřeba, aby se morálka držela nahoře, protože jinak si prostě moc nezahraješ, ale jinak to bylo super, v neděli nemůžu, ale rád bych se zase příště někdy joinul. Yes, já bych řekl, že si milice zahraje, je jich aspoň hodně, že jo, jako... No, vždycky, když na nás naběhla milice, pěkně, tak no, nás úplně tam... jako umlátili.
spadá. Ono jako hodně to funguje na, jako na principu nějakých counterů, jo. Ono jako třeba milice jako by má malý armor, ale prostě jako jediná třeba dokáže doběhnout lučišníky a tak. Ono zatím to není nikde jako daný, ale já mám nějak takovou tabulku, kde ty staty držím a až to budeme mít v nějaký verzi 1.0, tak já to nemě budu sdílet dnes lidi, aby jako vlastně všichni věděli, s čím hrajou. Ono fakt jako já se snažím, aby všechno mělo nějakou slabinu, nějakou silnou stránku. Hmm. Ne, jako chápu, okay. Jenom jako, že prostě, nevím jak to říct, že prostě voj proti těm silnějším, tak prostě ta milice tak je taková, jako, že hraje vždycky tak 3 minuty fightu a pak je mrtvá, že jo, tak. Že ti kluci tak tam musí být jako takový motivovaný, aby je to bavilo. Hezký. Kluci, já vám taky poděkuju, jenom abych to nezdržel, vám poděkuju a od joinu se, ale jasný. V neděli bych s tím počítal taky, díky moc a zatím paráda. Čau. Jsou skonde. Čau. Jinak čau. Já jsem to psal na Discord, máme připravený, nebo jako máme rozdělaný mod, že možná už příští neděle budeme mít prostě každý ten pluk bude mít třeba jinou barvu, budeme mít už i ty vlastní vlajky a tyhle ty věci a ty mody jakoby hodně to pušnem asi bylo. Tak můžeš mi vyrobit vlajku Šulína? No doufám, že jo. Ale on je takový editor, on se to dělá přes takový editor, ale nevím, jestli tam půjde udělat úplně péro. Ne, nemusí být úplně péro, stačilo, že by to bylo nějaký kopií a mělo by třeba velký jílec s velkýma takovýma koulema na kraji. Díky za ran, to bylo fakt fajn. Čau, teda, díky moc. Bylo to krásný. Dobře, kluci, my říkají, díky, čau. Kapitán, jako kluk, který mluví také všem. Jo, jinak, Robe, já bych se rád zúčastnil v neděli i příští neděli, ale jsem v rachotě a končí mi to přesně v 19, takže ve čtvrtek, ale příští týden budu moct. Můžeš mi nastavit ten Wisp na příště? Jo, já ti pošlu screenshot, jak to udělat, on tady jde. Okay, dobře, tak jo. Tak jo, tak díky za pozvání. Paráda, díky moc. Jo, čau, děkuji, uši, dobrý den, čau. Tak jo. Tady je nějaký klip, nebo co? Dý dneska hrál taky. Bouchaj. Ne, až začne padat brána, ne? Kapitáne, Jorane. Takže pořád jsme u brány. Ano. Info. Taky info. No, teď naše už? Naše rozkazy jsou stále jasný. Teď už máme jít. Čekejte. Budeme u hlavní brány. Už tam klepou. No už jakoby je brána minus. Dave hází kámen. OK. To je hrdina ten kluk. To je legenda. Ne? Bouchaj. Ne, až začne padat brána, ne? Tak to půjde do vole. Okej. Okay. Petr Schovský, děkuji ti za 50 korun, dneska super roši a zdachil, dal taky. Ještě předtím hodil Petr dalších pade a těch 100 korun za tvojí statečnost boji chrabrý bojovníků. Děkuji, jsem rád, že se líbilo. No. Kdy nám vychází to SODčko? Já mám takový pocit, že za dvě a půl hodiny, takže v 10. OK, to vychází docela krásně. Takže teďka jdeme na Zomboid.